městské části Líšeň je momentálně kolem 30 dětských hřišť a sportovišť. Městská část vlastně ze zákona je povinna dělat každoročně prohlídky těchto hřišť. Na tyto prohlídky si najímá odborníka pana Simonidise, což je vlastně člověk, který má kulaté razítko a kontroluje sportoviště a dětská hřiště. Každoročně je z těchto kontrol pořizována zpráva, říká, kde jsou které nedostatky a následně na základě tady téhle zprávy jsou ty nejzávažnější nedostatky odstraňovány okamžitě tak, aby bylo zajištěno co největší bezpečí uživatelů těchto prostor. Městská část je v souvislosti s nešťastnou událostí, která se stala v letních měsících na dětském hřišti při ulici Bednaříkové, nechala zpracovat mimořádnou revizní zprávu. Ta revizní zpráva bude obsahovat všechny dětské hřiště a sportoviště, které jsou na území městské části. Vzhledem k rozsahu předpokládám, že revizní zpráva bude hotova v průběhu měsíce října. Tuto zprávu poté předložím na zasedání zastupitelstva městské části. Revizní zpráva bude uveřejněna na webových stránkách radnice městské části. V souvislosti s úrazem, který byl v letních měsících na ulici Bednaříkové, probíhá momentálně šetření od policie České republiky. Zatím nemáme bližší informace, v jaké fázi šetření je. Městská část konkrétní atrakci opravila, takže dnes je kolotočíš plně v pořádku. V současné době městská část najala nového správce dětských hřišť a sportovišť, který vlastně se o bezvadný stav hřišť stará. A městská část chystá další opatření, které by měly zvýšit bezpečnost na dětských hřištích a veřejnost dostane informaci prostřednictvím líšeňských novin a webových stránek.